Joj, zdravím vás. Zdenda tady, máme tady 96 euro, ty píč z minulého videa, že let's go. Prostě nějaký betlíčky. Takže začal bych možná trošku víc. Dal bych něco trošku víc brutálního. Ty pičo, za 21 euro tady ten battle. Let's go. Ty vole, OK. 2v2. Pojď, kámo, pojď. OK, nic. Nevadí. Pojď. 10% face mask. Ty pičo! To si děláš prdel. Oh shit. Let's go. 1%. OK. Tak tohle je brutální. Extrémní začátek videa. Jsme na 150 eurech. To si děláš prdel. OK, to jsem nečekal. Že takhle brutálně to dopadne. Dal bych už méně riskantní battly, přece jenom nechci zase všechno ztratit. OK, musíte mě chápat. Takže dáme si... Takhle bych si dal klidně battle za 17 euro. Dáme ho takhle. Za 12, 2v2, 3x Forest Trader, 1 Military Action. Pojď. Tak jo. OK, první. Nic, nevadí, stane se na první, že nic nepadá většinou. OK. Třetí, něco. OK, jim padlo. Teďka my to můžeme savenout úplně epicky, pojď. Oh yes, a taky, že jsme to savili. Hezky 30 euro nám padlo. Ty píčo, to je pěkný takhle, no. 21, OK, to je hodně nice. Mohli bychom nějaký zkusit něco jiného, co tu mají za módy. Takže třeba nějaký mini, můžeme si tady hodit 5 centů, 1 mina. Teda 50 centů. OK, jsme na 80. Fakt, ty vole. Co? Hej, tak to není možný. OK, jsme na 3. Nebudu pokoušet své štěstí. Zase byla ve prostřed, ty vole. OK. Co tady máme dál za módy? Máme tady PvP mini. Můžeme si zkusit, že bychom dali třeba euro. Takže 2 lidi. 2 miny. Tak pojď. Kolem si bota. OK, začínám. Tyhle, tak teďka schválně kdo to posade první. Jo, yes, OK, nice. 1-8. Jdeme dál ke case battlům. Můžeme tady joinout nějaký. Tady za 1 pale. Se mi nelíbí. Úplně není moc dobrý case battle. Podíváme se, stejně někdo něco přidá, nějaký lepší case battle. Hele, tady, už zmizel. Hned kolujou boty na to. Tyve, nevypadá tady, že by dávali dobrý nějaký battle, který by se mi líbily. Dáme tady 25% vest. Dáme military tady tu a tady tu caseku Red Town. OK. Můžeme jít na to. Tady ty 3 celkem dražší bedny. Tak pojď. První bedna. Oh shit, začínáme špatně. Jim padlo za 30, nevadí. Oh shit, teď jim padlo ještě za 12. Tohle nevypadá vůbec dobře. A taky, že není. OK. Nevadí, stane se. Zkusil bych znovu jít battle, který jsme udělali předtím a vyšel nám 2v2 crazy mod. Tak pojď. OK, zase padly za 30. Tak pojď, teďka jestli jim zase padne, pojď. Nevadí, no. Takže teďka jsem ten crazy neměl jít. Nevadí, bohužel. Co se dá dělat? Možná bych tady zkusil nějakou dražší caseku. Podíváme se, co tady nabízej. Ukáž, tady se nic nelíbí. To taky ne.
5% roller, nevím, 25% AK. Zní dobře, ale já bych dal tady Heaven or Hell. Dáme si to 2v2, tak pojď. Tyve, je to drahá kejsa, pojď, musí něco. Oh shit, jim padlo dobře, měl jsem jít crazy, nevadí. Kolik mi platilo? 38, OK. Vidím to na poslední tady battle za dnešní video. Tak jdem na to. 13 euro. Tak pojď, schválně. Snad jim padne banana. OK, nic. A 25% vesta. 25% vestička. Jim padlo, nám ne. Na 25. OK. Ale i tak je to disprofit. Je to disprofit euro, myslím. Jo, nějak tak. Takže nevadí, takže ještě dám jeden tak battle. Chci na 90 max. Tady se podívám, co by se tady mohli dát. Tady jsou nějaký zajímavý casey. Solid gold, ukáž, se moc nelíbí. Pistol Powers, tady to je zajímavá caseka, to jsem viděl párkrát v battlech. A nebo že bychom zase dali tady 10% face mask. Nevím, necítím se na to úplně nejvíc. Zkusíme tady za 15, 2v2. Tak pojď. Uvidíme. Snad nám padne líp. OK, měl jsem jít crazy, já jsem to věděl. Skončím max na 70, OK, víc už nejdu. Podíváme se tady, co tady můžeme dát za casky. Viděl bych to asi takhle a 50% si vypůjčíme, dáme 2v2 crazy mode. Poslední battle tohohle videa, tak pojď. Jo, OK, tak tady to vyplatilo teda pěkně na hovno. Pojď 10% face mask.